už máme týden do amatérské olympie, tak jsem chtěla slečnám ukázat, jak by se měly prezentovat a doufám, že si z toho vzala co nejvíce. Myslím si, že je potřeba se pořád učit, hlavně od těch nejlepších, takže proto jsem přijela. Bylo to zajímavé, protože jsem přišla pozdě, původně jsem ani nechtěla vlastně nacvičovat, protože jsem se styděla. Přišla jsem v holinkách a nakonec jsem se jakoby nechala přemluvit, že si to zkusím taky a dopadlo to tak, že abych tam neběhala bosky, tak mi vlastně Vlaďka půjčila svoje boty. Nejvíce chyby bylo, slečny musely jít pomalu, vždycky jsem říkala pomalu, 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 smát se na porotu, zastrčit bříško, vyprsit se a vystrčit zadeček. Líbil se mi typ Vlaďky, užít si to, a prodat se tam a přece jenom, když člověk fakt dře 2-3 roky a každý den do toho dietuje, tak fakt si tam těch 5-10 minut svých vlastních té slávy užít.